prostě skočit, vole, no. Co děláš? Čau. Nazdar, vítejte u dalšího jakoby bikerského videa. Prolami. Na kole. Jsme na Monínci, čekáme, až přijde déšť. Sice neprší, ale počkáme. No a jsme tady na velkých kolech. Hele, tady je 10letý chlapeček, co má malet 27-29. Tamhle 50letý chlapeček, co má malet 27-29. To je jedno. Tady je 40letý chlapeček. To je jedno. Malet 27-29. A tady je 31letá paní. Za 3 týdny, to je jedno. Která má 27 a 29 kola vepředu. Barunka zkouší malet. Už máme za sebou pár jíst a ty nám pak řekneš, jaký to je v závěru. Mm-hmm. Tak je nám drandit. Co děláš? Proč já to najel, Peťa? Ty nevíš, že to klouže? Jsiš po... Peťo, a ty nejezdí tady na ty, jo? Už je to sice suší. Nezapomeň se tady rozbít na tom. Skočka, kámen. Tady mají, myslím, taky novou lávku, tady nebejvala, nebo bejvala. Tady jednou se jí nezaskočím. Nevadí. Tady to jsem jako nepochopil, tady skočím a hned skočím. A jsem málem mrtvej, vole. Fakt, ty to už vůbec. Marunko, ukaž se, dáš to? Hop. Co říkáš? OK. No, pojď, Jinda. Hop. No jako roletky tu jsou, ne, že ne, no. Dobře. To bylo blízko. Pojď, dej tomu napít, vole. Pičo, jsem zatáhl moc teda, tak to nic, jsem chtěl dát ten drop a nějaká tyhle věci předtím jsem moc zatáhl, jak jste ostatně viděli, že? Tak příště. Jo, my jedeme modrou, jo? Ale dobrý, jde v oběd. Pičo! No už jsem šel vedle, vole, samozřejmě. Fuj, tady byl, do prdele, ty krávo. A jdem. Tak nevím, no. Co tady ten odpalovák do toho step downu? Nevím, tam jsem nikdy neskoušel. Aha, dobře. Tak já na ně taky seru. Tak to tam pousto. Říkali lavici přejet a drop prostě skočit, vole, no. A jeď! Tam říká, že to je vohovně určitě, vole. Ježíš, ten je zadarmo. Ten je fakt jako ale hrozně hodnej. Jsem, když se přizvíčíš z toho, ať musíš počíšat. Pohudka. Tam je endurko. Ne, já jedu normálně. Já jedu endurko.
Tak, tady si podřadit na kořeně. Jo, to chce vyšlápnout. Jasně. Tyba, mě už se v těch endurách nechce, nemůžeme jenom skákat? Můžeme. To byl taky sešup jako někde, viď? Volnej šuter. To je klouže to. To je dobrý bahno, vole. To je jak v tom šlármingu včera. Tam jsme strávili 3 nebo 4 dny a z toho jsem dal 6 jíst, vole. Mrkněte na videjko. Teď mi řekneš bacha, tam to má ten efekt, že to nejedu, ty vole. Jo, tak tady na hardline mají. Tam mají padlou větev. Takže vězte, že tu je. Vyrobím, tam něco spadlo. Ale v tomhle terénu teda se do ní hrnout nebudu. Je to mazlavý, vole. Jako fakt nehezký. Šišmarja. Rychlej, Tonziku, co to je? Hrbol, škoda, příště. Ty kráso. Tady teď udělám takovýhle hovněvála přes šutr. Je to se mohla asi přejet. Pozdě. Kamínek. No jo, tak to je vlastně stejný tady. Maličko nám hřemí. Tak jako recentně. Si z toho možná něco poteče. Ale je to takhle. Je by to nějaký opíračky vždycky. To neumím tou prdelí tak vykroutit. Tady je novinka. Jo. A tu seru. Co je? Aha. Já se bojím zatočit tady, že jo. Tak to ne. Hele, ale mají na tom pletivo, pravda. Tam na tom jediném místě, kde by to pletivo bylo fakt potřeba, tak je protrhlý. Ale je to tady. A kdo máte koule? Tak ještě se podíváme tady na slíkající se barunku. A on nám poví o tý 29 něco. 29, no. Těšila jsem se, jestli vyzkouším jí na dropu, což se neudálo, protože začalo chcát. Ale mám pocit, že jsem s tím trošičku hůř jezdí do klopeny. Což jako, ostatně o 29 se říká, že 27 je hravější. Prostě, no, ale je to rychlejší, což nevím, jestli ani to se plus. Ostatně o 29 taky říká. Protože já prostě musím víc brzdit a víc jsem stíhala Peťu, a on na mě asi čekal spíš. A mám pocit, že to jde víc do vzduchu, když jsem třeba skákala na nějaký labici, tak jsem měla pocit, že to je jako hezký jak jakou kobylku, no. A kdybys měla jako já vepředu 31, tady je paní 31, tak to by šlo ještě víc do vzduchu. Tak to ještě vyzkoušíme nějak na nějakých víc skákacích věcech asi, no. Tak jo. Tak kdybyste měli na prdej Lyrika 29, tak řekněte, potřebujeme spodní nohy. Tak to jdem zhodnotit. Personál na Monínci vlastně dobrý. Plus? No, dole 3, no 2 tam byly. Kávička, pohoda, nahoře 1, ale slušný, ježmarja, krása, pohoda. Lamovka je teda pomalá, nandavání kol, jako když jste tady v 7 lidech v celém bike parku, nebo my 4 a 3 jiný, tak je to dobrý, ale... Ne, víc nás tady bylo, asi 10 celkem. Fakt jo? Tak to bude Weimar. Co tady? Ale proto to podnikání děláme, ne? Aby se to jako vyvařilo a to je princip podnikání. Vydělat co nejvíc peněz, to nejméně. Každopádně lamovka minus teda za mě. Je to bohužel tak, no. Gastro, spodní restaurace jsme mysleli, že je zavřená, ale je prej otevřená. V lékaři říkali, že tady byli na obědě, že ta hospoda je otevřená. A jasně, sobota, neděle, 10:07:30, hele. 14:37, krásná nádhera, tak jdeme. Tak se tam dostala. Aha, tak si jdeme kouknout. Taková typicky otevřená restaurace. Vidíš jídlo, nabídka. Vidíš to jídlo, můžeš se podívat, co si vlastně dáváš. Poučníky, limča, káva, hrnky. Pojde. Za to,
jsme byli hele nahoře v hotelu zase. Takže gastro, co patří k Viperku, minus, ale hotel nahoře jednoznačný plus, skvělý, skvělá bomba. Skvělá obsluha, prostě dobrý. Jídlo, hrozně dobrý. Hrozně dobrý jídlo, super. Parkoviště zadarmo velký, jako vždycky, však to tady znáte, projíždíte přes něj, přes většinu line, takže si můžete vyzvedávat věci. Já možná v českých bikeparcích skoro neznám lepší parkoviště, než je tady jako. To super. Plus. Zázemí, no, service pointy jsem nehledal, hadice je tady přírodní dneska, čekám, až mi to okapé. A tam mají vzadu takovou jednu hadici, viď? Jsi tam někde byla, ale nevybavuji si to, protože to nepoužívám. Nicméně vlastně já tomu zázemí dám mínus, protože... Protože vlastně ty service pointy a hadit, to bys měl vidět jako na první dobrou, vlastně to věc, co ti má sloužit. Udržba trailu, jeden volný kámen, teďka na endurku a na hardlineě tam, dneska se jde hardline na večer, co uděláme. Na té hardlineě enduro, tam byla padlá větev a nešlo tam vět. Ale jinak je to shapey, víš, jsou to nějaké nové věci udělané. Tak to je zábavnost. Udržba je prostě existující, jak je udržovaný, volný kameny, drážky, píčoviny. Udržba trailu vlastně minus. Padlá větev, to prostě má jedno ráno projít, jako. Jako je to jedna větev a jeden kámen, ale někdy to prostě má projít. Druhá věc je, jako tři dny pršelo a... No, a co? A prší jako, zase. To prší, no, tak jako, tak přece, je to biznis, rozumíš? Biznis, tak to projdu, to mi vydělává prachy, ne? Zábavnost trailu, ale plus. Protože nahoře lávka, nějaký nový skočky, novej drop na tý červený, před těma wallridama. Pravda, mohu mi opírací klopenku. Ale je to červená? Ne. Ne, je to černá? Nic je ani černýho. Nedělej machry, nedělej machry. Ne, ten drop je fajn, je trošku do placky a trošku se hůř brzdí do toho wallridu, ale spíš nemá jako nájezd, vy tam valíte docela. Chtěl by tam jako opírací klopenku nebo něco. Jakoby se to rozdílilo na dva traily, no. Jeden jakoby, že... Ale tak ježišmarja, prostě je to tady malý, víme, jak to tady zhruba funguje jako stran stavby trailů, takže díky bohu za to a klopenka bude třeba za rok, za dva. No. Celkově já se tady nenudím. Já taky ne, mě mrzí, že prší, já jsem si ještě chtěla něco sjet a... Musím dělat pivo ještě, no. Tak nezapomeňte, když prší na Monínci, tak nechť lámuška leze taky po ksichtě. Čus. Čau. Nechť vám hovado leze po ksichtě.